Krásný dobrý den, mé jméno je Tomáš Houdek a dneska se nacházíme v Kácově, v krásném prostředí Panorama Golf Resortu Kácov. A jdeme se podívat za šéfkuchařem Petrem Peckou, kterému jsme před rokem jako Ingastro dělali novou kuchyni, tak se pojďme podívat, k jakým změnám tady došlo. Dobrý den, moje jméno je Petr Pecka a jsem šéfkuchař Panorama Golf Resort. Ve většině případů zaměřujeme na routovou nabídku, kterou připravujeme na turnaje, potom nějakou polední nabídku a večer máme à la carte menu. Já jsem tady vlastně předtím v té staré kuchyni vařil 3 roky a srovnávat se to nedá v dobrém slova smyslu, protože nám ty technologie a všechny ty procesy, které můžeme nastavit, hrozně ulehčily práci v tom obrovském množství jídel, který tady vlastně vaříme. V kuchyni využíváme 100litrovou pánev a 2 konvektomaty, oboje dvoje od firmy Racional. Routy jsou ve většině případů založení na pečeném mase, nějakých přílohách, salátech a večerní à la carte menu se snažíme používat české suroviny a trošku je transformovat do toho, co nás baví.